Vážený pane profesore, ve svých výsledcích jste ukázal, že regenerační deska má pozitivní vliv na snížení oxidačního stresu. A byl zde ještě druhý velmi podstatný bod, který také, pokud to tak mohu říct, výrazně vystoupil nebo vyčníval, a to byla oblast zánětů. Můžete k tomu něco říci? Ano, jednou z oblastí, kterou jsme zkoumali, byl účinek při oxidačním stresu na buňky střevního epitelu. A poté jsme zkoumali, do jaké míry jsou buňky, které zprostředkovávají zánět. To jsou buňky, které putují z krve do tkáně a tam vytvářejí kyslíkové radikály, tedy způsobují lokální oxidační stres. Do jaké míry je tvorba těchto kyslíkových radikálů těmito buňkami snižována regenerační deskou. Použili jsme k tomu buňky, které byly po dobu celkem 6 dnů diferencovány přidáním chemického činidla. To jsou všechno standardizované metody z vědeckého výzkumu a zároveň jsme tyto buňky každý den po dobu 8 hodin umisťovali na regenerační desku. Kontrolní skupina byla kultivována za stejných podmínek, ale bez regenerační desky. Následně jsme provedli experimenty, abychom zjistili, do jaké míry je skutečně tvorba radikálů těmito buňkami ovlivněna a mohli jsme zjistit, že vliv regenerační desky vedl k tomu, že na jedné straně se zvýšil buněčný metabolismus těchto buněk, ale zároveň se tvorba kyslíkových radikálů významně snížila. To znamená, že buňky jednoduše již nevytvářely tolik kyslíkových radikálů, takže když tyto buňky proniknou do zanícené tkáně, je, řekněme, sekundární poškození tkáně způsobené nadbytkem radikálů v této tkáni výrazně sníženo a tím se samozřejmě také zlepšuje proces hojení ran nebo i celkový proces uzdravování. Pokud bychom to shrnuli pro laiky, dalo by se říci, že dochází ke zlepšení nebo podpoře uzdravování při zánětech nebo zánětlivých procesech v těle přes noc. Dá se to takto shrnout? Ano, přesně tak by se to dalo formulovat. Záněty se často neodehrávají jen na jednom místě, ale jako příklad jsem jednou uvedl střevo, zánětlivé procesy ve střevě způsobené potravinovou nesnášenlivostí. Ale zánětlivé procesy mohou také probíhat zcela z jiných důvodů. Ale základní princip, konkrétně tento radikální nadbytek, je součástí zánětlivého procesu a my ho můžeme omezit. Zda dokážeme zmírnit zánět jako celek, který se samozřejmě skládá z mnoha různých a komplexních aspektů. V celém organismu, tedy in vivo, nemohu s jistotou říci, protože jsme to zkoumali pouze na buněčné úrovni, a to velmi podrobně a specificky. Stručně řečeno, z mého pohledu by se z vašeho výsledku dalo vyčíst, že úleva prostřednictvím zmírnění oxidačního stresu, zlepšením a podporou zánětu v podstatě uvádí celý organismus do lepšího stavu, protože se tím zmírňuje zátěž celého organismu a samoléčebné síly se mohou projevit mnohem lépe a proto je lze aktivovat rychleji a efektivněji, což následně vede k podpoře všech hojivých procesů. Ano, přesně tak bych to také viděl. S tímto vaším tvrzením tedy zcela souhlasím. Vážený pane profesore, možná bychom na závěr tohoto rozhovoru mohli ještě jednou shrnout, nebo byste mohl shrnout výsledky této studie? To je samozřejmě velmi, velmi obtížné, protože se jedná o velké množství drobných detailů, které jsme také zkoumali. Ale chtěl bych se o to pokusit a dát vám, vážení diváci, tak říkajíc něco na cestu, co je pro vás dobře uchopitelné, abyste mohli odejít a říct si, dobře, to jsem pochopil. To dělá regenerační deska. V tomto ohledu budu to trochu zobecňovat, samozřejmě aniž bych chtěl zacházet do detailů. Ale moje původní tvrzení snížení oxidačního stresu během spánku. To je to, co jsem mohl zjistit, nebo co jsme mohli zjistit u nás v institutu ve vztahu k regenerační desce. Oxidační stres působí jednak na střeva, játra, ledviny a další důležité vnitřní orgány, ale také na kůži, což je velmi viditelné.
dochází ke snížení lokálního oxidačního stresu v tkáních, kde může dojít ke spuštění zánětlivých procesů a jejich následné chronifikaci, což je dlouhodobý a často problematický stav. Takže bychom v podstatě mohli díky regenerační desce propagovat celkové a komplexní snížení, tedy výrazné snížení oxidačního stresu, které působí v každé jednotlivé části organismu a ovlivňuje jeho celkové zdraví a vitalitu. Zároveň však není oxidační stres snižován natolik, aby například naše primární a nejdůležitější imunitní obrana v krvi nebo také komplexní buněčná signalizace přestaly správně a efektivně fungovat, což by mohlo mít vážné důsledky pro celkové zdraví organismu. A výsledkem tohoto snížení oxidačního stresu, tohoto výrazného snížení oxidačního stresu, je vyšší vitalita buněk, větší pocit pohody pro celý organismus a lepší regenerace, takže jsme opět fit na další den. Takže snížení oxidačního stresu během spánku vede ke zlepšení pocitu pohody. Mám ještě jednu závěrečnou otázku, a sice regenerační deska není zdravotnický produkt, tedy není terapeutickým zdravotnickým produktem, ale na základě výsledků, které jste nyní získal ze své studie, byste řekl, že regenerační deska by v každém případě byla podporou při všech terapeutických procesech? Ano, to bych v každém případě plně a bezvýhradně podpořil. Neviděl bych to jako jedinou a výhradní terapeutickou metodu v žádném případě, ale jako takzvanou doplňkovou nebo adjuvantní terapeutickou možnost k již existujícím a zavedeným konvenčním lékařským terapiím bych ji určitě a s plnou důvěrou doporučil, protože na základě dostupných dat, která jsme měli možnost podrobně zjistit a analyzovat, jednoduše a prokazatelně zlepšuje celkovou vitalitu, energetickou úroveň celého organismu.